Zdá se, zásadně měníme téma. Prdítko na elektřinu a nějaký rekord? Co to? Strategii jízdy zvolím úspornou samozřejmě, protože jde o rekord, takže se nebudu snažit z něj vyždímat maximum, co by do rychlosti, ale co by do dojezdu. Právě to odmávnuli. Akumoto 600 používá elektromotor o maximálním příkonu 3 kW. Zrychluje a má podobnou maximálku jako běžný benzíňáky o objemu 50 kubíků. Všechna elektrická vozidla mají velkou budoucnost, protože mají spoustu výhod. Za prvé, jejich provoz je absolutně čistý. A za druhé je taky absolutně tichý, takže zejména v metropolích si myslím, že podporování elektromobility se bude v nejbližších letech rozvíjet. Záruka na skupa. Co já vím, tak je to prostě jenom zapojit štekr do zásuvky a do skútru a nechat to pracovat, nabíjet. Takže něco jako nabít mobilní telefon, pohodička. Naše společnost se chystá do roku 2013 vybudovat síť dobíjecích stanic po celé České republice a chceme mít 200 míst, kde bude možné elektromobily nebo elektrické dopravní prostředky dobíjet. Oh yeah, jak to vypadá? Električtí koníci si nezlámali haxny na taxisu, ale naopak pokořili rekord. Jsem rád, že se nám povedlo splnit stanovený cíl dosáhnout 1000 kilometrů. Jak můžete vidět, celková ujetá hodnota je 1136 kilometrů, takže ten stanovený cíl se nám podařilo výrazně překročit i přes nepřízeň počasí. To je směšně málo. Sršeň za tu částku ujede ani ne 10 kilometrů. Dobrý, jen škoda, že se elektrický skútry tak blbě stavějí na zadní.